Den, tak já vás vítám dneska tady na našem webináři, jak získat nové zákazníky díky děkovačce a Incomakeru. Máme teďka přesně 10 hodin, tak já bych ještě tak chviličku počkala, než se nám všichni přihlásí. A tak, současně tady máme 10 lidí, tak ještě chviličku tomu dám. Možná ale úplně takhle na začátek bych řekla aspoň pár organizačních věcí. Tento webinář bude nahrávaný, takže potom i jak skončíme, tak vám všem ještě pošleme celkový webinář, ať se případně k tomu můžete i vrátit. Není teda potřeba si dělat nějaké poznámky, všichni potom budete mít k dispozici možnost se vrátit k tomuto webináři. Možná bych se ale ještě úplně na začátek teda zeptala, jestli mě vidíte a slyšíte, tak budu ráda, když mi to dolů do chatu napíšete. Super, děkuju, super. Tak jsem ráda, že se slyšíme, vidíme, skvělý. Tak, už je nás tady víc, super, pomalinku se všichni připojují. Tak, a já bych teda asi pomalu začala. Moje jméno je teda Anna Vrbková, jsem key account manažerka v děkovačce a dneska vám vlastně představím děkovačku, jak vlastně děkovačka funguje u našich partnerských e-shopů a jak vlastně případně může fungovat i u vás, s tím, že ještě celkově k těm organizačním věcem. Dnešní webinář bude tedy rozdělený na 2 části. První část povedu já, kde vám jednak ukážu vlastně děkovačku, jak fungujeme u našich partnerských e-shopů, celkově ukážu vám i naší aplikaci, jak vlastně pracovat v naší aplikaci, celkově ukážu nebo představím nějaké novinky, co máme, co plánujeme. A potom v druhé části bych přidala slovo Aleně Švejdové z Incomakeru, která vám potom zase naopak ukáže, jak právě pracovat s kontakty získanými z děkovačky, jak se vlastně vytvářet celkově různé automatizace, jak vůbec vlastně tu děkovačku i s Incomakerem propojit. Ještě než úplně začnu, tak bych zmínila jenom jednu věc. Když budete mít jakékoliv otázky na mě, tak není problém rovnou do chatu klidně psát nějaké otázky. Já se vám v průběhu pokusím na všechny otázky odpovědět. I v průběhu toho vlastně, jak budu mluvit, ať se potom případně k tomu nemusíme vracet. Samozřejmě na konci té mé první části to potom ještě všechno zahrneme. Dobře, takže tím pádem já bych teďka nasdílela obrazovku a tak, jenom to tady překliknu. Tak, doufám, že teďka všichni už vidíte moji nasdílenou obrazovku. Dívala jsem se, že je tady plno i našich současných klientů, ale i plno vlastně klientů, kteří u nás ještě zapojení nejsou, takže z toho důvodu bych vám i v rychlosti představila děkovačku, jak vlastně fungujeme u našich partnerských e-shopů. Jak teďka můžete vidět na sdílené obrazovce, my jako děkovačka jsme tedy nástroj, který funguje na děkovací stránce našich partnerských e-shopů. Jsme nástroj, který vlastně buduje databázi kontaktů potenciálních zákazníků, kdy, jak jsem říkala, fungujeme na děkovací stránce. Kdykoliv, když zákazník dokončí objednávku u našeho partnerského e-shopu, tak na každého jednoho zákazníka právě vyskočí tento widget, který můžete vidět, kde právě ten e-shop svému zákazníkovi nabízí dárek ve formě slevových kuponů. Když se zákazník přes tento widget nebo pop-up okýnko proklikne, dostane se na naši stránku se slevovými kupony, která vypadá následovně. Zákazník má tedy 15 minut v tuhle chvíli na to vyzvednout si maximálně 3 exkluzivní slevové kupony, kde vlastně ta stránka vypadá následovně. Co je důležité zmínit, když zákazník by právě nakoupil například na tom Lentiamu, kde jsem si udělala i tu testovací objednávku, tak když si zákazník proklikne na tuhle stránku se slevovými kupony, tak zde se zobrazí pouze slevové kupony, které jsou nekonkurenční tomu danému e-shopu.
Takže to znamená, že když si zákazník proklikne přes Lentiamo, tak se tady zobrazí pouze slevové kupony, které jsou nekonkurenční. Co vás určitě bude i zajímat je, jaké jsou vlastně celkové statistiky skrze tady na té stránce se slevovými kupony. Měsíčně se na tuhle naši stránku se slevovými kupony proklikne vlastně v Česku kolem až 120 000 zákazníků, kde vlastně tyhle slevové kupony leží zadarmo, dokud si je někdo nestáhne. Takže když vlastně tady sedu níž, můžete vidět současně se tady vlastně zobrazují slevové kupony, jako je Philips, Atlas Forman, Decathlon, Insportline, Světplodů a plno dalšího. Současně v Česku máme zapojených kolem 300 e-shopů, takže vlastně z toho důvodu, když teďka tady pomalu projíždím tu naši stránku se slevovými kupony, tak se tady zobrazuje, máme aktivních vždycky kolem 100 až 120 unikátních slevových kuponů, kde by vás taky určitě mohlo zajímat, jak ty jednotlivé slevové kupony se vlastně za sebou řadí. Máme nastavený jednoduchý algoritmus, který vlastně funguje na takové bázi. Podle toho, kolik vlastně zákazníků se proklikne skrze ten widget na té děkovací stránce, tak potom tak vysoko se vlastně zobrazují ty slevové kupony. Takže to vlastně jednoduše řečeno znamená, že čím větší e-shop, díky tomu se více do zákazníků proklikne skrze ten widget nasazený na té děkovací stránce a tím výš se poté vlastně zobrazují ty jednotlivé slevové kupony. Máme tady v děkovačce vlastně možnost pro menší e-shopy, které jsou právě, mají například menší proklikovost skrze ten widget na tu naši stránku s kupony, tak ty jejich slevové kupony se poté zobrazují vlastně úplně dole na té stránce se slovými kupony. Kde jsem chtěla zmínit jenom to, že pro ty menší e-shopy je i možnost vstupování se slevového kuponu vlastně do prvních pozic, kde by si potom, nebo ten e-shop si přímo může vlastně zaplatit za to, aby ten slevový kupon se vlastně zobrazoval v té první příčce na těch prvních 4 pozicích. K tomuto se ale potom ještě případně dostanu celkově v té naší aplikaci, kde vám ještě potom ukážu, jak i to topování vlastně funguje. Teďka bych vám ještě ráda ukázala, jak děkovačka vlastně funguje ze strany toho zákazníka, když si chce stáhnout slevové kupony. Já si teďka tady vyberu například Insportline, Světplodů a Gradu, kde na mě jako na zákazníka v tuhle chvíli vlastně vyskočí slevové kupony, které jsem si zvolila. V tuhle chvíli já jako zákazník ještě nevidím slevové kódy do těch jednotlivých e-shopů. V tuhle chvíli totiž potřeba, aby ten zákazník vyplnil veškeré své údaje. Takže já tady rychle vyplním své jméno, příjmení, e-mailovou adresu, děkovačka.cz a telefonní číslo. Teďka, když dám odeslat kupon na e-mail, tak se mi ty jednotlivé kupony neodešlou, protože každý ten zákazník tady vlastně musí souhlasit se zasíláním obchodních sdělení jak pro děkovačku, tak i pro jednotlivé ty e-shopy, u kterých si vlastně stahuje ten slevový kupon. Z toho důvodu, jakmile tady zaškrtnu souhlasí zasíláním obchodních sdělení, dám odeslat kupon na e-mail a v tuhle chvíli se mě jako zákazníkovi vlastně zobrazí jednotlivé slevové kódy, které si můžu skopírovat a rovnou se do toho e-shopu prokliknout a jít ten slevový kupon využít. Naopak, i v tuhle chvíli, když si zákazník stáhne ty slevové kupony, tak zákazníkovi do e-mailu, který právě vložil při stažení, tak mu ještě do e-mailu přijde i e-mail s připomínkou, kde právě uvidí ten slevový kód, který poté může vlastně dále využít. Takže takhle děkovačka funguje vlastně ze strany nebo pro zákazníky, kteří procházejí děkovačkou a naopak, jak vlastně děkovačka funguje pro vás, jako pro naše klienty. Když zákazník, nebo jak jsem říkala, na té stránce se slevovými kupony, ty slevové kupony leží zadarmo, dokud si je někdo nestáhne. Jakmile si zákazník stáhne ten váš slevový kupon, tak vy v tuhle chvíli získáte kontakt na toho potenciálního zákazníka, který právě projevil zájem. S tím, že
ta e-mailová adresa se vám automaticky propíše do děkovačky a jestliže využíváte nějaký e-mailový nástroj, který si můžete s děkovačkou jednoduše skrze API klíč propojit a potom se vám vlastně veškeré ty získané kontakty z děkovačky automaticky propisují do toho daného e-mailového nástroje, kde poté na ty zákazníky z děkovačky můžete jednoduše cílit. Co vás v tuhle chvíli by vás taky mohlo zajímat, je určitě tady ta platnost slevového kuponu. Každý jeden slevový kupon, který je u nás vytvořený, má soft expiraci 14 dnů. Je to z toho důvodu, že když si u nás klienti vytváří slevové kupony, které jsou klidně platné čtvrt, půl roku nebo rok, tak my z psychologického hlediska každému jednomu slevovému kuponu dáme 14 dní, takovou soft expiraci, kdy tady během těch 14 dnů si zákazníky ještě 3krát komunikujeme. Jak jsem říkala, v tuhle chvíli, když si zákazník stáhne váš slevový kupon, my hnedka zákazníkovi posíláme e-mail, kde právě vidí slevový kód, který poté může rovnou využít. Potom za 7 dnů od stažení toho zákazníka vlastně kontaktujeme podruhé, kde zákazníkovi posíláme druhý e-mail s tím, aby ten slevový kupon vlastně využil a poté 12 dnů od stažení, neboli 2 dny do té expirace 14 dnů, tomu zákazníkovi posíláme třetí e-mail s tím, že ten slevový kupon vlastně bude expirovat a aby ho využil. Samozřejmě v tuhle chvíli ty slevové kupony jsou stále platné a ti zákazníci je mohou využít. Tady ta expirace těch 14 dnů je právě z toho důvodu, aby tam byla nějaká psychologicky na ně zatlačené, aby ty slevové kupony opravdu využili. Takže takhle vlastně funguje děkovačka u našich partnerských e-shopů. Současně tady nevidím žádnou otázku, ty vás třeba k tomu procesu zobrazování té děkovačky u našich partnerských e-shopů něco zajímalo. Určitě není problém napsat mi otázku do komentáře. Ráda cokoliv zodpovím. Jestli v tuhle chvíli nejsou žádné otázky, tak bych se přesunula do naší aplikace, kde bych vám ukázala vlastně, jak celkově funguje práce v naší aplikaci, jak se vytváří slevové kupony, jak si případně propojit děkovačku i s e-mailovými nástroji a celkově se tam můžeme podívat na celkový reporting a tak. Já to tady jenom rychle se překliknu do naší aplikace, doufám, že vidíte. Jak jsem říkala, každý jeden e-shop, který se chce do děkovačky zapojit, tak se musí registrovat do naší online aplikace, kde se potom vytváří veškeré slevové kupony, propojení s e-mailovými nástroji, kde aj vidíte například celkový reporting. Začala bych asi, jak vypadá ta naše aplikace. První stránka, kde vidíte celkové statistiky za posledních 30 dnů, jaký máte vlastně aktivní kupon, jaké bylo celkové zaslání do e-mailu, prokliky do vašeho e-shopu, průměrnou pozici a vlastně celkovou útratu za ten poslední měsíc. Potom jsou tady sekce jenom firemní informace, kde se vkládá logo, kategorie e-shopu a firemní údaje. Teďka, co vás určitě bude zajímat, je vytvoření si slevového kuponu. Vytvoření slevového kuponu je velmi jednoduché. Máme vlastně tady sekci kupony, kde se dá akorát přidat nový slevový kupon, kde je vlastně vždycky na vás, jaký typ slevového kuponu si u nás vytvoříte, jestli to bude nějaká procentuální sleva, doprava zdarma, 1+1 zdarma, je to vždycky na e-shopu, jaký typ slevového kuponu vlastně nabídnete. Jediné, co my v děkovačce požadujeme, je to, aby ten slevový kupon byl unikátní. Takže když vlastně zákazník si v děkovačce stáhne slevový kupon do vašeho e-shopu, tak aby ta sleva
byla pro toho zákazníka zajímavá. Takže aby se nestalo, že například u vás na e-shopu budete nabízet slevy 20% a u nás nabídnete pouze slevu 10%. Poté by ten zákazník k vám vlastně proklikl a tu slevu by nevyužil, protože by pro něho nebyla nějak zajímavá. Z toho důvodu vždycky chceme nebo nabízíme v děkovačce pouze unikátní slevové kupony, které nejsou dohledatelné nikde jinde na internetu. Když teďka tady v rychlosti jenom ukážu například nějaký název kuponu, hodnota, popis akce, tak vy tady přímo na pravé straně vidíte, jak ten slevový kupon vlastně bude vypadat. S tím, že poslední vlastně věc je si vložit nějakou atraktivní grafiku do toho slevového kuponu, jak jste vlastně mohli vidět i na začátku na té stránce se slevovými kupony, kde vždycky chceme, abyste ukázali ty produkty, na co ta sleva právě u vás e-shopu platí. Když se přesuneme dál, máme tady vlastně typ kuponu, kdy máte možnost buď si vybrat jeden kupon pro všechny zákazníky, takže například to může být sleva děkovačka 10, kde potom my každému jednomu zákazníkovi zašleme stejný slevový kód, což znamená, že potom případně se může stát, že ti zákazníci si můžou ty slevové kupony mezi sebou sdílet. Nebo je tady možnost unikátní kód pro každého jednoho zákazníka, kdy vy si u vás v e-shopu vygenerujete třeba 1000 unikátních slevových kuponů, které nám semka potom v CSV souboru nahrajete a my potom vlastně díky tomu každému jednomu zákazníkovi zasíláme jeden unikátní kód, který je platný pouze jednou. Potom tady máme sekci restrikce. Jak jsem říkala, slevový kupon je zcela na vás, jaký typ slevového kuponu si vyberete. Jestli to bude nějaká procentuální sleva, můžete tam přímo dát restrikci, že třeba sleva platí pouze jenom na nějakou danou kategorii u vás v e-shopu, nebo to může být sleva 10% při nákupu nad nějakou částku. Vždycky je ale dobré ty restrikce vyplnit, aby ten zákazník, když si stáhne ten váš slevový kupon z děkovačky, tak aby hnedka na první dobrou věděl, na co ta sleva platí a jaké tam jsou případně restrikce. Poté je tady sekce platnost od do, kdy je na vás, jestli ta sleva bude platná půl roku nebo rok. No vždycky doporučujeme mít ten slevový kupon aspoň platný třeba na půl roku. Kde ale, jak už jsem vám předtím vysvětlovala, každému tomu jednomu slevovému kuponu dáme tu expiraci 14 dnů, kde poté my ještě dostaneme děkovačky s těmi zákazníky vlastně 3krát komunikujeme. Poslední je cílová URL adresa, kde můžete cílit přímo na tu danou kategorii nebo přímo na tu hlavní landing page u vás na e-shopu. Takže to je tady k vytváření slevových kuponů. Za mě velmi jednoduché. Vždycky doporučujeme si, ale jak už jsem říkala i předtím, vytvořit nějakou atraktivní grafiku, která ty zákazníky zaujme. Od kuponu se teďka dostáváme k widgetu, protože každý jeden e-shop, který je u nás zapojený, musí mít nasazený widget na děkovací stránce. Je vlastně několik možností, jak ten widget nasadit. Nejčastější možnost je, že když se vlastně k nám zaregistrujete do děkovačky, přímo tady nahoře se vám vygeneruje unikátní kód toho widgetu, který se poté akorát skopíruje a vkládá se do měřících kódů vlastně na té vaší děkovací stránce vašeho e-shopu. To je taková nejčastější nasazení toho widgetu. Máme ale i další možnosti, například jsme jako doplněk na ShopTetu a Shopify, máme i další doplňky, například u UpGates a další, takže, ale to napojení samo o sobě je velmi jednoduché, zabere vám jenom pouze pár minut. S tím, že tady, když se jenom podíváme vlastně na ten samotný widget, jak vypadá, u všech e-shopů ten widget vlastně vypadá stejně, kdy i textace máme pro vás dárek, je stejná, vždycky se tady jenom mění například teďka iOcel a děkovačka pro vás připravili slevy. Nebo například Decathlon a děkovačka pro vás připravili slevy, s tím, že vy si tady potom akorát můžete určit, kde na té děkovací stránce chcete, aby ten widget vlastně zobrazoval, jestli bude vpravo, uprostřed nebo nalevo. Případně tady je i možnost landing page, kde se můžete rovnou prokliknout i na tu vaši landing page s slovými kupony, jak bude vypadat, jaké tam vlastně nabízíte slové kupony těm vašim zákazníkům, kteří vlastně přišli z vašeho e-shopu. Takže to je tady k tomu celkově k tomu widgetu a k tomu nasazení.
žádnou otázku tady zatím nevidím, takže tím pádem pokračuju dál. Máme tady plno dalších sekcí, možná jen tak jenom v rychlosti projedu. Když máme tu možnost tady na webináři, tak ať víte, která sekce vlastně k čemu patří. Máme tady zapojené e-shopy. Jakmile se vlastně k nám e-shop zaregistruje do děkovačky, tak tady v téhle sekci se můžete vlastně podívat na současně všechny zapojené e-shopy v děkovačce, kde se potom přesouváme na topování kuponů. K topování kuponů bych se ještě vrátila, prvně bych vám potom ukázala ještě náš report kuponů, ze kterého bych se poté dostala do toho topování, jak funguje. Takže když si tady otevřu report kuponů, máme vlastně dvě možnosti reportingu, buď celé statistiky nebo statistiky dle kategorií. Celkové statistiky, když jste vlastně u nás v děkovačce, můžete se podívat přímo na graf, jak se ten váš slový kupon vede v jednotlivých dnech, měsících. Přímo tady můžete vybrat datum, kdy se na ten reporting vlastně chcete podívat za poslední měsíc, 2, 3, rok. Tady máme poslední měsíc, kde se můžeme přímo podívat na statistiky zeslání do e-mailu, prokliky do e-shopu, průměrnou pozici kuponu a útratu kreditu. To je vlastně jedna část reportingu a druhá část je vlastně statistiky dle kategorií, kterou jsme právě vytvořili nedávno právě z toho důvodu topování, kde vy se můžete přímo podívat, ze kterých kategorií si zákazníci nejčastěji stahují váš slový kupon. Třeba u Ocel se můžeme podívat, že nejvíce si zákazníci z kategorie oblečení a móda stahují jejich slový kupon, sport, dětské zboží a hobby. V tuhle chvíli, když vlastně vidíte ty jednotlivé kategorie, ze kterých si zákazníci nejčastěji stahují ten váš nebo ten jejich slový kupon, tak vy se potom díky tomu můžete právě prokliknout do sekce topování kuponu, kde vy potom můžete právě topovat ten svůj slový kupon a můžete přímo cílit buď na všechny kategorie, které jsou v děkovačce, nebo můžete si právě zacílit pouze na ty kategorie, ze kterých víte, že zákazníci si nejčastěji stahují ten váš slový kupon. Ocel teďka tady má vlastně nastavenou dílnu, kosmetiku a zdraví, jídlo a nápoje a stavebniny. A z toho důvodu oni teďka, když si vlastně zaplatí u nás topování, tak cílí pouze topování vlastně na těchto 5 kategorií. Jak to topování vlastně funguje? Vy tady přímo vyklikáte vlastní počet zobrazení, takže tady třeba můžeme naklikat 10 000 zobrazení, kdy to vlastně vyjde topování cca, je to vždycky tak odhadem, ty statistiky cca na 14 dnů, kde vlastně zaplatí 2000 kreditů, kdy jeden kredit se vlastně rovná 1 koruna. Takže 2000 korun na topování na 14 dnů vlastně na těchto 5 kategorií. V tuhle chvíli, tady v těchto 14 dnech, se potom na těchto kategoriích, když si vlastně zákazníci prokliknou v dané kategorie, právě ten slový kupon od Ocel by se zobrazil v těch prvních pozicích. Takže vlastně takhle funguje to topování slových kuponů. Tak, když se posuneme dál, tak se dostáváme už k získaným vlastně kontaktům v děkovačce. Když si vlastně zákazníci, ti potenciální zákazníci stáhnou ten váš slový kupon, tak vy jednak veškeré ty získané kontakty z děkovačky vidíte tady v téhle sekci získané kontakty, kde jednak vidíte vlastně e-mailovou adresu, jméno toho zákazníka, telefonní číslo a vlastně kdy byl udělený ten souhlas. Takže jednak ty veškeré kontakty vidíte tady u nás v děkovačce, ale druhak si můžete i děkovačku právě propojit s vaším e-mailovým nástrojem, kdy máme několik možností, jak propojit děkovačku na různé e-mailové nástroje. Dneska jsme tady ale primárně ohledně napojení na IncoMaker, takže si to ukážeme. Máme tady sekci napojení na IncoMaker, kdy zase to napojení je velmi jednoduché.
Snažili jsme se ty napojení udělat tak, aby vám to zabralo co nejméně času. Takže při napojení Incomakeru stačí semka vložit API klíč z Incomakeru, potom název seznamu, kam vlastně chcete, aby se vám ty jednotlivé kontakty z děkovačky propisovaly, dáte uložit změny a díky tomu se vám potom vlastně veškeré ty získané kontakty z děkovačky budou automaticky propisovat do Incomakeru, kde vy si potom už můžete nastavit různé automatizační scénáře a na ty zákazníky poté cílit. Kdy vám potom i v druhé části tohoto webináře právě Alena představí nebo ukáže, jak právě s těmito kontakty z děkovačky pracovat. Tak, když teďka přesuneme dál, ještě než úplně předám slovo Aleně, tak bych tady ještě vám ukázala vlastně nějaké novinky, plus i celkově i ceník, vlastně jaké nabízíme v děkovačce tarify. V tuhle chvíli ještě, ale než si dostaneme k tomu ceníku, tak bych tady ukázala, máme novinku, zpětnou vazbu, kde jsme teďka vytvořili, kde sbíráme zpětnou vazbu od zákazníků, proč nevyužili vlastně váš slový kupon v děkovačce. Je to krátký dotazník, který zabere maximálně minutu, kde ten zákazník vlastně přímo si vykliká ty e-shopy, u kterých nenakoupil, kde potom přímo tady může dát důvod, proč vlastně u vás nevyužil ten slevový kupon. Máme tady fixně dané nějaké odpovědi, jako momentálně nákup neplánuji, nabídka produktu mě nezaujala, nestihl jsem vybrat například v termínu, nebo je tady i možnost vlastně, kdy přímo ten zákazník může svými slovy vlastně napsat, proč ten slový kupon u vás nevyužil. Tady ta zpětná vazba je doplněk v děkovačce primárně i pro vás, kdy vy si přímo můžete například vygenerovat zpětnou vazbu za poslední týden nebo za posledních 14 dnů. Potom tady ten vyexportované data můžete například přidat na vaši zákaznickou podporu, aby se podívala, jestli tam náhodou není nějaká zpětná vazba od nějakého zákazníka, že mu například nešla udělat objednávka, nebo například tam bude, že ta sleva pro něho nebyla dostatečně zajímavá, tak vy potom na ty zákazníky můžete zkusit zacílit, máte na ně e-mailovou adresu, telefonní číslo a už můžete přímo vytvořit nějakou objednávku díky tady téhle zpětné vazbě, proč ten zákazník u vás nenakoupil. Máme teďka tady takovou novinku, tady máme přímo frekvence e-mailového upozornění na nové zákazníky, kde vy tady můžete dát buď nikdy, každý den nebo každý týden, kdy vám vlastně do e-mailu budou chodit připomínky toho, že máte novou zpětnou vazbu v děkovačce, buď každý den nebo jednou za týden, aby se vlastně k tomu můžete vracet. Poté tady máme možnost právě vyexportovat ty data, které poté se vyexportujete a můžete je právě dát vaší zákaznické podpoře, která potom s těmito daty už může dál pracovat. Takže to je tady k té novince, k té zpětné vazbě, jak funguje. I to je takový doplňkující nebo doplněk pro vás, ale už nám z toho vlastně vznikly nějaké objednávky, kdy jsme vlastně a i my si to snažíme někde kontrolovat a píšeme vlastně našim klientům, že případně tady je nějaká zajímavá zpětná vazba, že by to mohli zkusit vyřešit. Takže to je tady k té novince, zpětná vazba. Přemýšlím, jestli tady ještě teďka u nás v aplikaci je něco, co jsem nezmínila. K napojení se potom tady ještě dostane Alena, ale já bych teďka teda ještě ke konci jenom v rychlosti ukázala i náš samotný ceník, vlastně tarify, kdyby někoho zajímalo, jak vlastně v děkovačce, kdyby se k nám chtěli zapojit, tak vlastně jak fungujeme. Možná jsem vlastně na začátku nezmínila, což je určitě taky dobré zmínit. My teďka v děkovačce vlastně fungujeme na 5 trzích, kdy náš primární trh je v Česku. Nově jsme teď, nebo fungujeme v Česku a na Slovensku, kdy teďka nově jsme i Polsko, Maďarsko, Rumunsko, kde nabízíme právě i možnost zkušební doby,
u nás v děkovačce, ale právě na každém trhu máme to zkušební období trošičku jiné. Jak jsem říkala, v Česku současně máme největší trh, takže z toho důvodu tak nabízíme vlastně 14 dnů zkušební dobu zdarma. To znamená, že vy se vlastně k nám zapojíte do děkovačky, nasadíte si widget, vytvoříte si slový kupon, propojíte si e-mailový nástroj a potom po dobu 14 dnů vám vlastně děkovačka běží zcela zadarmo, kde vy vlastně získáváte kontakty zcela zdarma, můžete na ně cílit a potom po té zkušební době to funguje tak, že já nebo kolegyně z zákaznické podpory se vám ozve, projdeme celé statistiky a po té zkušební době se vlastně rozhodnete, jestli vám děkovačka dává smysl a chcete s námi pokračovat nadále a potom vlastně případně v jakém tarifu. Než ještě dostanu k těm tarifům, tak jsem chtěla ještě k té zkušební době. Na Slovensku nabízíme teďka zkušební dobu 30 dnů, kde to funguje úplně stejně jako v Česku, akorát je tam možnost té zkušební doby na 30 dnů. A Polsko, Maďarsko, Rumunsko máme teďka nově spuštěné od konce minulého roku, kde nabízíme zkušební období do konce roku 26 celá zdarma, kdy se vlastně platí pouze provize z dokončených objednávek. To znamená, že teda po celý rok vy získáváte kontakty zcela zdarma, pouze se tam platí provize z těch dokončených objednávek. Je to z toho důvodu, že teďka Polsko, Maďarsko, Rumunsko teprve začínáme, rozjíždíme to, máme tam zapojených současně v každé zemi kolem 20-25 e-shopů, takže z toho důvodu máme teďka tady to promo zkušební doby na tento rok zdarma, kdy se snažíme tyhle trhy právě co nejvíc rozjet ten jejich výkon. Takže to jen teďka byla taková vsuvka k jednotlivým trhům. A teďka vlastně jak funguje ta možnost zapojení k nám do děkovačky po té zkušební době. Tady výkon je u nás takový nejčastěji využívaný, kdy se vlastně platí za ty získané kontakty z děkovačky. Jak jsem říkala, slové kupony na stránce se slovými kupony leží zadarmo, dokud se ho někdo nestáhne. Jakmile se zákazník stáhne váš slový kupon, vy získáváte kontakt na toho potenciálního zákazníka a z kreditu se vám vlastně strhává 10 korun. To je tedy tarif výkon. Poté je možnost jít skrze affiliate programy, kde se vlastně platí provize z dokončených objednávek, kdy máme tarif affiliate a tarif affiliate plus. Tarif affiliate vlastně funguje na takové bázi, je to spíše pro e-shopy, které z děkovačky nechtějí získávat kontakty, ale chtějí pouze, abychom jim přiváděli ty objednávky. To znamená, že když si zákazník stáhne ten slevový kupon, tak v téhle chvíli vy nezískáváte kontakt na potenciálního zákazníka, ale platíte pouze provizi 10% z té dokončené objednávky. Co jsem vlastně nezmínila, tak tady u toho tarifu Affiliate a Affiliate Plus je vždycky potřeba, abyste byli zapojeni u nějaké affiliate sítě, jako je například Affilbox, CJ, Dognet, eHub a pracujeme ještě s Affialem a Affiliate Portem. My se tam připojíme do vaší kampaně a potom je možnost vlastně jít skrze tady ten tarif Affiliate. Poslední tarif je tarif Affiliate Plus, který funguje na velmi podobné bázi, akorát v tomhle tarifu získáváte kontakty, kde pouze platíte 5 korun za získaný kontakt z děkovačky a potom, když ten zákazník ještě využije ten slový kupon z děkovačky, tak se tam platí ta provize z dokončených objednávek. Takže tohle je celkově k tomu našemu ceníku, jak pracujeme, ale jsme primárně výkonnostní marketingový kanál, zase u nás vlastně platí za ten výkon. Jednak za ty získané kontakty nebo provize z těch dokončených objednávek. Takže takhle jsem teďka zhrnula celkově tu naší aplikaci, jak vlastně fungujeme u našich partnerských e-shopů, jak funguje vlastně, nebo jak se pracuje v naší aplikaci. Možná bych ještě jenom rychle zhrnula, když tady přeskočím zpátky do té naší aplikace, jenom zhrnutí vlastně, když by se chtěl registrovat nějaký nový e-shop k nám do děkovačky, jsou vlastně takové 3 kroky. Registrace k nám do děkovačky, vytvoření si slevového kuponu, nasazení si widgetu. Jakmile máte tyto 3 věci vlastně hotové, spustím vám zkušební dobu a děkovačka vám vlastně běží na 14 dní zdarma. Po 14 dnech se potom rozhodujete, jestli s námi budete pokračovat
a potom případně vlastně v jakém tarifu. Takže tohle takové shrnutí celé děkovačky. Úplně vlastně nakonec bych chtěla říct takovou naší novinku, co teďka plánujeme, připravujeme novou aplikaci pro vlastně koncové zákazníky v děkovačce, která by měla být snad někdy během léta hotová, kdy tahle aplikace, jak jsem říkala, bude primárně pro koncové zákazníky, když si vlastně stáhnou slovní kupon u nás v děkovačce, tak si potom ty jednotlivé slové kupony budou moct právě uložit do té naší aplikace, kde se k těmto kuponům právě potom budou moct vracet. Budeme tam nabízet i možnost vlastně vytvořit si další slové kupony pro vaše zákazníky. Chceme vlastně to vytvořit aplikaci, ke které se budou zákazníci vlastně moc vracet, například když budou chtít jít někam nakoupit, tak budou mít vlastně aplikaci děkovačka, kde právě budou mít slové kupony, které budou moc využít vlastně k nákupu vlastně u těch našich partnerských e-shopů. Bude tam ještě plno dalších funkcí, které vám do budoucna, nebo jakmile ta aplikace vlastně bude venku, tak případně uděláme i webinář na tu aplikaci, jak vlastně bude fungovat, k čemu všemu se bude moc dát použít, ale chtěla jsem vás takhle nakonec informovat o tom, že plánujeme novinku, aplikaci, která už během pár měsíců bude venku. Takže současně tohle teďka asi za mě z mé strany představení té děkovačky, jak fungujeme všechno. Teďka se dívám do chatu, že tady zatím není žádná otázka. Aha, teďka tady jedna vyskočila. Prosím, uvidím někde v adminu, kolik slových kuponů zobrazila děkovací stránka na mém e-shopu a kolik slových kuponů bylo zákazníky staženo. Děkuji, Petře, za otázku. Tak teda ještě než předám slovo Aleně, tak bych jenom ještě teda odpověděla. Když jsme teďka tady u nás v té aplikaci, teďka, jak se vlastně ptáte, jestli někde uvidíte v adminu, kolik slových kuponů zobrazila děkovací stránka na mém e-shopu a kolik slových kuponů bylo zobrazeno, tak když se tady podíváme do reportu, tak přímo tady vlastně můžete vidět, kolik slových kuponů bylo vlastně staženo zákazníky, kolik vlastně zákazníků si stáhlo váš slový kupon. Uvidíte to vlastně přímo tady. Máme celkem zaslání do e-mailu, to je tady to číslo, kolik zákazníků si za poslední, teďka tady máme vlastně nastavený měsíc, kolik zákazníků za poslední měsíc si stáhlo váš slový kupon, plus přímo, tady když teďka můžeme vyklikat tak, aby se tady zobrazilo pouze zaslání do e-mailu, tak by se potom můžete na jednotlivé dny podívat, kolik daný den bylo vlastně stažených vašich kuponů. A na tu první otázku, kolik slových kuponů zobrazila děkovací stránka na mém e-shopu, teďka přemýšlím, jestli to myslíte tak, že kolik se aktivně vlastně zobrazuje slevových kuponů na té vaší stránce. Myslím můj slový kupon, já se ptám na zobrazení ostatních kuponů na mém e-shopu. Pokud mám e-shop český a slovenský, je to v děkovačce na jednom místě, nebo budu mít 2 účty? Jo. Ano, to jsem asi nezmínila. Vždycky, když vlastně jak fungujeme na těch 5 trzích, Polsko, Maďarsko, Rumunsko, Česko a Slovensko, tak vždycky se registrujete do dané aplikace pro tu danou zemi. Takže máme zvlášť aplikaci pro Česko, pro Slovensko, pro Polsko a pro Maďarsko, takže vždycky ty reporty vidíte pro ty dané země. A teďka, kolik vlastně se zobrazí těch kuponů na té vaší stránce, nebo na té landing page, na kterou vlastně přichází ti zákazníci z vaší stránky, tak teďka se mě trošku zaskočil, jaké číslo, teďka si myslím, že přímo u vás v té administraci neuvidíte, jaké číslo nebo kolik těch slových kuponů se zobrazuje, ale můžete se přímo na tu vaši stránku podívat. Je to tady v té sekci widget, kde máte vlastně landing page a zobrazit vaši landing page. Takže vy, když vlastně na ní kliknete,
když teďka tady přeskočím, teďka jsem vlastně na landing page e-ocel, kde tady vlastně nahoře vidíte, tohle je pouze náhled, landing page, kupony nelze odeslat. Takže vy se přímo můžete podívat, jaké nabízíte slevové kupony těm vašim zákazníkům. Ale teďka přímo, že by tam bylo jakoby číslo, kolik těch slevových kuponů se zobrazuje, to tam nemáme. Ale můžete se přímo takhle na tu stránku podívat, jaké kupony vlastně nabízíte těm svým zákazníkům. Takže doufám, že jsem takhle odpověděla na vaši otázku. Tak. Takže jo, ještě tady máme jedno. Bylo by zajímavé vědět, jaký typ kuponů se stahuje z mého e-shopu. Teďka to myslíte tak, bylo by zajímavé vědět, jaký typ kuponů se stahuje z mého e-shopu. Teďka tady přímo reporting, jaké kupony se stahují z vašeho e-shopu nemáme. Máme to právě naopak, abyste vy jako e-shop viděli, z jakých kategorií si zákazníci nejčastěji stahují ten váš slový kupon, ale určitě to je dobrá poznámka. Po tomhle webináři se spojím s našimi developery a můžu dohodit tuhle možnost, že bychom mohli v reportingu tuhle možnost zobrazování kuponů, které se vlastně stahují z vašeho e-shopu, doplnit. Dobře, ještě tady chviličku počkáme, jestli náhodou někdo nemá ještě nějakou otázku. Zatím super, není za co. Takže tím pádem takhle bych ukončila tady tu moji první část ohledně děkovačky a předala bych slovo Aleně Švejdové z Incomakeru, která vám zase představí, jak právě pracovat s těmi získanými kontakty z děkovačky. Dobrý den, já zdravím za Incomaker, jsem ráda, že jsme se tu sešli a děkuju Aně za předešlou prezentaci děkovačky. A já vlastně navážu s tím, že nasdílím a navážu vlastně, jak to funguje propojení s Incomakerem a děkovačkou zadání vlastně parametrů u nás. Tak nasdílím obrazovku. A momentálně vlastně někdo z našich klientů samozřejmě naši marketingový nástroj znají, takže teď už jsem přihlášená na našem testovacím e-shopu, kdy vlastně vám předvedu, co je potřeba pro základní napojení děkovačky a co je potřeba zadat. V první fázi, když se teda spojíte s děkovačkou, tak u nás vlastně v děkovačce samozřejmě zadáte API klíč e-shopu, ale u nás je potřeba vytvořit dvě věci a to je ten seznam, kam se ten kontakt bude dostávat přes API a po případě, pokud tam budete chtít zadat expiraci kuponu, tak zadat i vlastní pole datum expirace kuponu. Takže první část se zadává, když jste přihlášený u nás ve vaší aplikaci, tak se jde na ozubené kolečko, segmenty a štítky. A tady v rámci seznamu pro rozesílky si vyberete seznam pro rozesílku, kam to chcete zařadit. Buď se tady vytvoří pomocí přidat kategorii seznamu přímo děkovačka, nebo si to můžete hodit do jakéhokoliv segmentu. Vždycky v zásadě u nás máte newslettery a zákazníci e-shopu. Takže jedno z toho můžete si to tam přiřadit. Já tady takhle zvolila tu děkovačku, vy si dáte vybrat a vám se otevře v rámci toho hodnota segmentu děkovačka. Když tam samozřejmě toto vytvoříte, nyní tam toto ještě není, stačí jenom přidat seznam pro rozesílku a on se vám vlastně vytvoří název a vy si ho pojmenujete. Já tam takhle. A tím je vytvořený seznam. Tento název, jak tady bude uvedený, přesně překopírujete vlastně do děkovačky a my budeme vědět, že to máme vlastně ty kontakty a dávat vlastně do tohoto seznamu.
A druhá věc je teda vytvoření vlastního pole, kdy je to zase uzubené kolečko, obecná nastavení. A tady máme vlastní pole kontaktu. S tím, že já už jsem je tady předvytvořila, je tady platnost kuponů a tvoří se to následně jenom přidat vlastní pole a pojmenujete si ho. A vznikne vám vlastně u kontaktu možnost zasílání této informace. Poté to vypadá takto. Ten vytvořený seznam je tady. A jakmile vlastně zákazník vyplní v děkovačce, že chce nějaký kupon, omlouvám se, tak vlastně my ho potom přes API stáhneme a bude v seznamu děkovačka. Tak to teda získaný kontakt, který máme potom v tom případě jméno, příjmení, e-mail a telefon, pokud zadá, tak můžeme s tím dále pracovat. Zákazníci, kteří mají naši aplikaci, tak znají rozhraní toto. A to je vlastně, nechci říct starý rozhraní, ale je to naše rozhraní, v kterém se pracuje. Nyní jsme ve fázi, kdy jsme přešli částečně do nového rozhraní a v tomto vám vlastně ukáži nastavení v rámci nějakých uvítacích sekvencí a následná práce s kontakty, když zákazník nakoupí a jak s ním můžeme dál pracovat. Tak, do nového rozhraní se dostaneme kliknutí na nové kampaně. Já to tady mám už otevřené. A nyní vlastně nové rozhraní vypadá takto. V rámci toho vlastně jsou tam pavouci, což vám ukážu, jak to v rámci každé kampaně vypadá. Pokud teda zákazníka do Incomakeru obdržíme, tak vlastně na základě toho vy ho můžete nějakým způsobem ve vašem e-shopu uvítat, tím pádem uvítací sekvence a když vlastně kliknete na jakékoliv plusko, tak se dostanete do přednastavených scénářů, které tady je pop-up, svátky a tak dále, s tím, že uvítací sekvence se tvoří přes inteligentní kampaň. Já se teď s dovolením zase vrátím sem. Otevře se vám takováhle předchystaný pavouk, kdy si ho vlastně upravujete. Vy si určíte čas, kdy zákazníka jednou denně budete oslovovat, vždycky toho nového. Jo? Takže za jednou denně oni vám přibude třeba, dejme tomu, 15, 20, 30 kontaktů a my den poté, co přibyli, odesíláme například uvítačku v rámci představení e-shopu. Takže nastavíte si start, pak je tam další bloček, který vlastně vám řekne, že komu to chcete zasílat, takže vy si tady vyberete, že chcete fungovat s děkovačkou, s tím seznamem a jelikož to budeme posílat den zpětně, takže vytvoření kontaktu, kde u nás nový kontakt znamená vytvoření, že se stala právě před tím jedným dnem. Tím pádem to vybere určitý počet kontaktů, dáte uložit a tady už je samostatný e-mailing. Kliknete na to okno, dáte upravit e-mail a momentálně vlastně jste v aplikaci, kdy tam máte samozřejmě buď systémové šablony a ten, kdo s námi je, tak má i nějaké své hotové šablony. Vyberete danou šablonu s tím, že určitě v rámci toho kliknete, vyberete, buď můžete upravovat šablonu v rámci už té kampaně, nebo si tu šablonu samozřejmě můžete přednastavit, uložit a potom je do toho e-mailu vložit. Takže první fáze vlastně by bylo nějaké uvítání, představení vašeho e-shopu s možností nabídky v rámci produktů a ty můžete volit buď
že zvolíte e-commerce, což je, že se doplní určitý počet produktů na nějaký bázi, třeba 3 produkty z vaší nabídky. Můžete ji samozřejmě personalizovat v rámci toho, jestli chcete posílat jenom novinky nebo popřípadě nějaký slevy. Můžete samozřejmě i kategorie, že chcete posílat z určité kategorie nebo z určité kategorie nechcete posílat, takže se tady všechno můžete nastavit. Samozřejmě pokud máte e-shop, který obsahuje více měn, tak zvolit vždycky měnu, v jakým se kontaktu ta měna má poslat. A potom tady třeba máme i v rámci toho je nejprodávanější, kdy víme, že z dat z vašich objednávek, které produkty jsou nejprodávanější a v rámci toho jsme schopní vlastně posílat vaše žádané produkty. Omlouvám se. Tak, anebo když chcete propagovat určité produkty, které víte, že třeba jsou to v rámci toho novinky, nebo víte, že opravdu jako jsou to zrovna ty top, které chcete propagovat, tak se tam dá dát manuálně produkt buď 1, 2, vložíte a ono vás to odkáže do výběru vašich produktů, které si navolíte, tím, že na ně kliknete, nahoře máte zvoleno a dáte potvrdit produkty. A tím pádem se budou posílat ty, co jste si navolili. Jakmile je to teda takhle za vás jakože připraveno, víte, že tu šablonu chcete použít, dáte potvrdit. Tady to samozřejmě teďko je to testovací, takže e-shop, takže by to tam hází, jinak samozřejmě u vás by se to nestalo. A máte předchystanou vlastně představení e-shopu. V rámci toho celkově doporučujeme třeba čekat nějakou dobu, můžete si zvolit jakou dobu, buď 24 hodin, 2 dny a třeba například poslat v rámci vašeho e-shopu, jaký máte recenze. Takže vlastně ta komunikace začíná den potom, co získáme zákazníka, tak ho oslovujeme nějakou uvítačkou, aby vlastně věděl, o jaký e-shop se jedná. Jelikož je to nový zákazník, tak se mu v rámci toho představit. A samozřejmě, jelikož máme další údaje o zákazníkovi, tak se dají využít i další kampaně, jako jsou například svátky, jelikož získáme jméno, tak svátky fungují velice jednoduše. Pokud někdo má v ten den svátek, tak vy si jenom nastavíte, kdy chcete, aby se to odesílalo a můžete mu popřát s tím, že může dostat od vás buď nějakou slevu v rámci procentuální hodnoty nebo v rámci vlastně fixní hodnoty. U svátků se dá přát předem, takže pokud nechcete přát v ten den, můžete si tady nastavit počet dní, kdy se to má předtím poslat. Tímto vlastně máte další kampaň komunikaci s klientama, který získáváte z děkovačky, můžete je takhle oslovovat i přes svátek. Samozřejmě další věc, jelikož souhlasili už v děkovačce se zasíláním nějakých sdělení, tak v rámci jednorázových kampaní, kdy posíláte různé novinky nebo nějaké sdělení ohledně nějakých akcí, tak samozřejmě můžete využít taky. A zase opět, když by se jednalo o jednorázovou kampaň, tak dáte plusko a máte tady předchystané scénáře, a to buď na jednorázovou kampaň, anebo jednorázovou kampaň už rovnou nachystanou dosílkou. Já se jenom takhle překliknu, jestli je nějaký dotaz. Klidně určitě se ptejte. Tak prosím, ty automatizační kampaně se musí nastavovat stále ve starém rozhraní, anebo automatizace kompletně mohou tvořit už v novém rozhraní. Můžete už tvořit v novém rozhraní, co se týče automatizací, jako je inteligentní kampaň svátek, narozeniny a různý pravidelný e-mailinky, když někdo nakoupí, výročí nákupu, všechno to lze už nastavovat v novém rozhraní. Pokud bude nějaký dotaz, já se vždycky chviličku překliknu, protože ten chat vidím takhle a zodpovím. Je to určitě lepší zodpovídat
v rámci, když předvádím, pokud napadne něco ke konci prezentace, tak určitě se ptejte. Tak, já se vrátím do Incomakeru. Tak, co se týká jednorázový, zase opět vyberete si, stačí vlastně kliknout a máte tam hotový daný ten pavouk, který určuje, kdy zase chcete naplánovat daný start té kampaně. Dejme tomu, abych vám ukázala, tak si to zvolíte třeba na zítřek, vyberete si čas, potvrdíte a tady se to vlastně krásně naplánuje. Vyberete si dosah těch kontaktů. V rámci toho už si tady můžete kliknout, protože víte, že děkovačka má ten souhlas, takže dáte děkovačku plus vaše klasické kontakty, na který jste zvyklí, dáte uložit a pak si vyberete ten e-mail. Pokud by někdo měl v rámci toho multilanguage, takže více jazyků, tak plánuje se to v jedné kampani a jestli je to jednorázová kampaně nebo automatizační, funguje to stejně. Dáte základní výběr kontaktů, tady u pluska nad e-mailem dáte cíle, dáte větvení a pak znovu zvolíte kontakty. A tady už si potom volíte, jestli chcete CZ, SK, HU, jo, a budete vlastně mít v rámci toho jeden pavouk, všechny mutace a samozřejmě na to navázaný e-mailovou komunikaci. Tak. Potom samozřejmě další věc, kterou teďko máme vylepšenou, je navštívení stránky. A funguje to nyní tak, že my vlastně víme online, jak zákazníci se pohybují a získáváme vlastně informace o tom, že když někdo někde byl. A můžete si to vlastně nastavit v rámci toho, zase pokud někdo u vás se pohyboval a nenakoupil, ale byl na nějaký stránce, kde třeba chcete, aby se mu to poslalo, jako například jsem teď dala do testovací, že jsem se tady pohybovala v kuchyni, tak v rámci toho si tady nastavím, že za nějaký čas nebo i po nějaký stránce, kdy je prohlídnutá, se mu pošle e-mail, že vlastně o zákazníku víme, že tam bylo, jestli potřebuje třeba pomoc a tak podobně, takže vlastně podchycení zákazníka, pokud nedokončil nákup, což vlastně může všechno směrovat v rámci těchto nových klientů. A velice důležitá kampaň určitě opuštěný košík. Pokud tedy zákazník v rámci získaného třeba přijde a vloží něco do košíku, něco ho vyruší, nenakoupí, tak vlastně máte danou sekvenci a ta sekvence může být třeba 3kroková s tím, že opuštěný košík, jakmile vznikne KZ, čekáme nějaký čas, pokud se nedokončí nákup, tak se vlastně posílá upozornění na zákazníka, jestli nechce dokončit nákup. A tady ten košík je dvoufázový, takže my tady potom když se odešle první e-mail, tak dáme podmínku. Ta podmínka má splňovat, že pokud neudělal objednávku v nějakém časovém limitu, třeba dáme 16 hodin, tady se to propíše, tak se mu posílá další vlastně košík, který třeba už může nabízet i po případě nějakou třeba dopravu zdarma nebo slevu. To už záleží potom na daném e-shopu. Já se tak zase vrátím, jestli tam vznikla nějaká otázka. Zatím ne, tak zase jdu zpátky do Incomakeru. Tak v rámci vlastně e-mailové komunikace, teda automatizace, jednorázové kampaně v rámci děkovačky můžete vlastně nastavovat tady. Co se týká vytvoření toho bloku v rámci třeba, abyste věděl, že je to pro děkovačku, co se týká třeba uvítací sekvence a podobně, tak vlastně tady máte přidat novou složku, vy si jenom takhle přidáte, napíšete, já teď napíšu test, vyberete si barvu, potvrdíte, vytvoříte. A už se vám tady takhle dole zobrazil. Můžete
s tím různě pohybovat, takže si ty bloky můžete upravovat, jak potřebujete, a jak vlastně potřebujete v rámci toho vidět, jestli děkovačku chcete mít nahoře, abyste viděli, co k ní máte všechno nastaveno, nebo jak budete potřebovat. Můžete samozřejmě taky nechávat si jenom bloky, kde máte nějaké kampaně, aby vám ostatní bloky tam nepřekážely. Lze to různě zapínat. Tak a co se týká, teďko přeskočím do starého rozhraní, nebo staršího rozhraní, kdy vlastně máme na uděkovačky získáváme samozřejmě i telefon a vy můžete, pokud máte u nás aktivovaný modul SMS, posílat vlastně i na tyto kontakty SMSky, ale to teďko momentálně jde teda z tohoto rozhraní staršího, kdy když je aktivovaný, kliknete na SMSky, a v rámci toho už se tady vlastně připraví klasicky, od koho to půjde. Když nemáte zaregistrovaný Sender ID, tak to bude vždy info SMS a sem se vlastně píše text. Co se týče textu SMSky, tak ten musí být bez diakritiky a může na jednu SMSku obsahovat až 160 znaků. A potom s tím pracujete, když bychom to tady takhle vyplnili, tak už v tom případě tady máme nějaký textík, dáme další a v rámci toho vybereme ten segment, na koho to chceme cílit a potom dáme poslat a dokončit, nebo můžeme naplánovat odeslání a poslat v danou naplánovat, že se to odešle prostě třeba 30.10 dopoledne. Tak, teďko ještě skočím zpátky. Pak tu máme další možnost, kdy jak můžeme promovat, a to jsou třeba například, pokud máte propojený Facebook S-Click, tak můžete posílat ty publika do reklamních sítí Facebook, S-Click anebo Google Ads. Tak, já se podívám. Má někdo nějaký dotaz? Zasílání na návštěvníka dané stránky je dobré vylepšení, ale tento návštěvník musí být na e-shopu přihlášení a nebo bude automaticky zasílaná i na nového návštěvníka e-shopu. V rámci Incomakeru, jakmile získáme vlastně zákazníka z děkovačky, on nám proteče, je to nový zákazník, pokud není už v seznamu a ano, bude to posíláno i na toho nového zákazníka. Protože pro nás ten kontakt vznikl, víme, že vznikl, víme kdy a máme tam ten souhlas, protože tam udílí děkovačka, tam má, že souhlasí se zasíláním těch newsletterů od těch daných e-shopů. Tak, vracím se vlastně v rámci ještě sem. Tak, teďko, co se týká nějakých reportů, samozřejmě potom můžete v rámci odesílání kampaní samozřejmě podívat se do reportů. Když půjdu teda do nového rozhraní, tak tady najedete, otevře se vám reporty a v rámci toho, jakmile kliknete na reporty, tak se vám otevře samozřejmě škála a vás bude zajímat kampaně beta, což jsou nové reporty pro ty nové kampaně a samozřejmě jsou tam i ty reporty těch kampaní stávajících ve starším rozhraní. Zde si volíte časové rozmezí, za jakou dobu chcete ty reporty vidět. Můžete si vybírat i typ kampaně, jestli je to SMS-ka nebo e-mail. A po případě, pokud máte víc odesílacích adres, tak jenom třeba adresu, kterou preferujete a chcete vidět. A zvolíte použít filtry. A co se týká, potom tady vidíte vždycky název toho Smart Flow, jestli je aktivní, zapauzovaný.
a celkově za to daný období, který tady máte zvolený, kolik vlastně bylo odesláno, doručeno, otevřeno, veškeré vlastně statistiky, prokliky a samozřejmě v poslední řadě, pokud z toho vznikla nějaká konverze, tak vlastně ty tržby. Všechny tržby jsou vlastně v rámci CZK vždycky přepočítaný, pokud by šlo o třeba slovenský shop, tak na základě vlastně daných měnových, teď mě vypadlo slovo, omlouvám se, na základě toho, jaký je kurz měny, tak se přepočítává na CZK. A o kousek níže je tabulka kampaní, samozřejmě těch, který by byly ještě v tom starším rozhraní, tak taky tady jsou přehled opět, kdy to bylo poslané, zase tržby a zase jak to bylo odesláno, všechny statistiky. A úplně dole je samozřejmě nějaký měsíční přehled za tu danou dobu, kolik toho bylo posláno, jaký kompletní konverze z toho byly. Tak, za mě teďko momentálně už tady přistál nějaký dotaz další. Jakmile zákazník z děkovačky si stáhne kupon, například vašeho e-shopu, u děkovačky, tak on si vybere ty tři e-shopy, který si tam může zvolit. Bude mezi tím teda váš e-shop, který si zvolil a podle toho, jaký máte tarif u té děkovačky, tak ten kontakt buď získáte nebo ne a jakmile ho získáte, že si ten kupon nechá zaslat, tak vlastně ten zákazník jde k nám a my na něj můžeme poslat jakoukoliv kampaň. Jestli rozumím dobře dotazu. Zákazník z děkovačky získaný e-mail, ale třeba nikdy nebyl na mém e-shopu. I tak na něj bude zaslaná automaticky, když poprvé vstoupí na nějakou kampani na definovanou stránku. Takže my ten údaj už od nich máme. I když tento zákazník nikdy nebyl na mém e-shopu, v rámci toho, když zákazník vyplní u děkovačky teda e-mail, my ho získáme a půjde na vaše stránky, tak samozřejmě musí potvrdit nějaký cookies, kdy můžeme v rámci toho získávat sbírat informace, ale ještě se na úplně přesnou formulaci dotazu bych když tak doplnila. Když byste mi tady zanechal e-mail, tak bych vám napsala, ještě se doptám kolegy. Nebo mi můžete samozřejmě na Incomaker napsat v rámci tohoto. Jo, taky určitě do toho skočím, ale no se nám to nevadí. Taky po skončení tohoto webináře jsem jenom chtěla říct, že vám potom všem ještě do e-mailu pošleme jednak vlastně záznam z tohoto webináře, ať se případně můžete k tomu ještě vrátit. A současně tam budou i jednak kontakt na mě i na Alenu, kde třeba vás ještě napadla nějaká otázka, nebo případně by si třeba chtěli zavolat, doptat se na cokoliv, tak budete na nás kontakt a určitě není problém, budeme rádi, když nás potom ještě po webináři případně zkontaktujete. Dobře, zeptám se, Aleno, je to takhle za vás všechno? Za mě určitě všechno, jak říkala paní Anna, pokud bude nějaký dotaz, budou tam na nás kontakty a budeme rádi, když se ozvete. Skvělý, dobře. Takže tím pádem bych tímto ukončila dnešní webinář. My vám moc děkujeme všem, kdo jste se zúčastnili dneska, i za veškeré otázky. Tohle je tedy současně za nás všechno.
případně kdyby vás teďka ještě naposled napadla nějaká otázka, tak určitě klidně ještě se ptejte v komentářích, nedělá nám problém ještě na cokoliv odpovědět, ale jak jsem říkala, teďka po skončení webináře ještě vám všechno pošleme do e-mailu. Takže ještě jednou děkujeme a taky přejeme všem pěkný den. A děkuji vám, Aleno, že jsme to mohli společně takhle. Taky. Mějte se, nashledanou. Taky mějte se, naschle. Jestli tady nejsou žádné ještě otázky, tak děkujeme a mějte se hezky. Nashledanou. Tak jo, tak já tady už takhle ukončím. Naschle. Naschle.